Takže zdravím všechny u dalšího kratšího videa ze serveru Santia a budeme tentokrát, už jsem to vlastně střílel u tamtoho videa, takže pokračujeme a budeme expit tady k bakře. Takže uvidíme, kolikatku naexpíme, ale tohle video nebudu dělat nějak extra dlouhé, protože fakt už je docela pozdě a nechci ho dělat nějak extra dlouhé, jak už jsem říkal. Jsem zvědav, ty vole, jak to tady budu brát, mi nějak extra neberou, ale že bych jim taky nějak extra moc bral, to se říct nedá. No. Ale jo, já je nějak domlatím, nějakým záhadným způsobem. No jo, už jsem 17, jo, to tady půjde. Šakrám, to si vezmu. A počkáme, než stojí na to, protože nám tam vlezl nějaký psychouš. A doufám, že to nebude trvat nějak extra dlouho. Protože jestli jo, tak by to nebylo dobrý. Co robí? Myslím, že si to chvíli po jednom, ty vole. Pustíme si naši oblíbenou hudbu. Čekaj, která to byla? Tohle? Jo, to je ona. Tak. Tak. Doufám, že nám padne třeba něco hezkého by mohlo. Kolik máme mincí? 167 000, jo. Pak bych se to mohl přitočit ještě nějak ten meč. A myslím si, že v dalším dílu, nebo možná v tom ještě dalším, bychom mohli udělat teoreticky i už vyrazit na ten drop toho FMSka. Nevím, jak to video budu dělat, protože jsem si jistý snad, že tam bude úplně mega lidí. A nebo hleda, že bych si pošetřil a koupil si nějaké obyč a dolepšil ho nějak, no, se ještě uvidí. A už jsem 18, už můžu to naše slavné brnění. Dozabím tady tyhle a uvidím. Udělám 20 tady a pak bych šel, nebo 25. Záleží podle situace, uvidíme ještě. Takže to uděláme to. A já už se těším, až se budu osprchovat, ježiši. Ach jo. Náramek, měděný náramek, ebeňák by mi mohl padnout. Šup. Jo, to prvníko jsem chtěl. Už můžeme zahodit. Tak. Šup. Parádička, paráda. Jo, ještě jsem to musím říct. Ještě jak jsem se bavil s tam tím, co mi vysvětloval, kde jsou ty začárka a takhle, tak jsem se s ním ještě bavil, jako jestli náhodou nejsou požehy a uhranky, a to prý tady vůbec není, takže je taková klasika. Na tom Ofiku to taky takhle nějak bylo, nebo jestli to na Ofiku? Ne, na Ofiku to určitě nebylo. Když se ty servery pletou, to je děs. Pořád to nemůžu, škoda. Jsem 18, ale... Tak takhle. Raz, dva. Vyštujníme tady tohle. Tak. Ještě jak nám to tady XP. Pak bychom mohli jít i na orky.
Nebo jestli to je nějaký Metinland, i když nevím, ne, tady asi Metinland nebude. Tak. Level 19. Jo, asi udělám tu 20 a... Růžové oblečení, tradiční přilba. Mnišský klobouk. Hele, že by už to tady bylo volné? Jo, nikoho tady nevidím, takže se tady vlezu, než tady vleze někdo jiný. Že tady těch příšerek se mi zdá se spomíná více. Takže tak. Chacha, překvapený, že aha. Jo, strašně. Ten tvůj ksicht mě děsí a i ve snech. To jako, z toho jsem překvapený docela byl, no, že se mi o tobě bude zdát. To máš pravdu. Tak. Jo, ještě 2 kolečka a budu 20. Úplně cajkový server. Teďko mě ještě napadlo, aby to nedopadlo, takže on tady totiž měly být nějaké nové brnění, aby to nedopadlo, takže tady budou zase také ty staré stereotypní, protože jako ne, že bych tady hrál jenom kvůli brněním, že jo, ale prostě i tak, prostě, já nevím, já jsem taky strašný puntíčkar, mi záleží na každém detailu v té hře, třeba na tom, to vám musím říct, na tom Fargonu, tam jsem hrál hlavně kvůli tomu, že se mi tam líbily ten level up na, jakože když se vám udělal level. No, já nevím. Já si prostě zakládám strašně na těchhle z těch hovadinkách, prostě třeba strašně se mi tady líbí ta spodní lišta. Já nevím, já si prostě zakládám na takových věcech a strašně, pak mi to strašně úplně totálně zpříjemňuje tu hru a hraju na těch serverech rád. Takže takhle. Level 19. Ale každopádně mě každý server, i Fairy Tail, i já nevím, a i ten Apostate, a i prostě všechny servery, oni mě po čase omrzí a prostě po nějakém čase se k ním zase vrátím. Ne, že by mě ten Apostate už omrzel, ale prostě vždycky si s nějakým serverem dám nějakou pauzu, zahraju si jiný, pak si zase zahraju tamten a takhle to střídám prostě různě. Pak si třeba mezi tím zahraju nějakou úplně jinou hru. Prostě tak to různě střídám. A teďka už pro 20, takže si můžu vyzkoušet ten meč, pardon. A level up, paráda, jsem 20. Kolik máme peněz? 704 000, což je docela pěkné. Hele, požehnaný pergáč, ten si vezmem. Když už jsou tady tak krásně naspawnovaní, takže já je ještě přiberu sebou. A pak se stavím tam a zkusím protočit ten meč. A tam něco mám, nějaké normálnější bonusy. Nevím, jestli náhodou tam půjde dát síla nebo hodnota útoku. Snad ano. Docela se těším na to M-ko, jestli to jako bude měnit fakt tu barvu. A takhle. Ukaž, to je tady někdo? Nějaký poloboss třeba? Že bych si ho vzal sebou? Asi není. Nevadí, jdem. A tohle si můžeme dát mezi tím, jak jdem. Tak.
A už si můžeme teoreticky nasadit, no nebudeme si to nasazovat zatím. Nasadíme si to až pak. A ještě se mrknu, jestli náhodou je mramor požehnání. Takové je to, co přidává ten pátý bonus. Já jsem se trefil dobře. Jsem dobrý. Není to tady? Necháš mě co? Jo. Stejně by mě zabil. No. Hele, nám co nabízí? Dívej, co mi teď spadlo. No. Tak. Šance. No, otrávení. Já jsem idiot. OK. Koupím si raz, dva, tři. A nějakým způsobem to protočím. Jo, přijmu si tě. Epické. Oh, bitch, suck my family dick. Jo, nevím, jestli to mám nechat, že to zase tak extra epické nepřijde, protože i když ti orkové tam jsou, zvířata taky, vitalita teoreticky, a je ten kritik, no. Jo, já to asi nechám. Jo, to není zase tak špatné. Šup. Tak, to bychom měli a můžeme si zajít vylepšit nějaké ty další věci, jako dolepšit tu helmu a takhle. A jenom někdy občas to spadne. Jo, já jsem se optal vlastně. Tak. A tohle co můžeme zkusit posunout na plus 9, jestli nám to půjde nebo nepůjde. Paráda, plus 8. Kurňa, plus 9. To není. Rup. Parádička. Paráda. Kurňa. Škoda. Plus 6. Plus 6. Škoda, můžu zkusit posunout ty štíty. Ten rupl na poprvé, tyjo. Paráda, tyjo. Ne, to je plus 8, sakra. Jo! Plus 9. Paradička, paráda. Takže to bychom měli plus 9, což je paráda. Suprový. Te budu dělat koníka. Aha, jo, mi si nějak špatně zobrazují písmínka. A tak. Bude dělat koníka, chlapec. Ach jo, teď jsem si vybavil jeden škaredý moment. No, to je jedno. Jo. No. Stejně mi ta helma už nevyjde, no. Škoda. Takže bych evidentně... Stejně budu potřebovat peníze. Takže... Zase dojdu na louku a uvidíme se tam. Tak jsme tu. A uděláme tak... Je 3/4 na 10, tak...
Myslím, že tak do 10 bychom to mohli stihnout, tu 25. Snad. Tyva, to renderování, ne, já se netěším. Hele, fazole. Když to se dá i koupit u toho tlustého toho. No tak jako, proč ne. Ale co bych chtěl, spíš tady jsem i hlavně kvůli těm penězům. Až budeme mít tak 500 000, tak se zase tam zajdu stavit a 500 000, no, to je docela málo. No a prostě až budu mít nějaké ty peníze, tak se stavím a vylepším si ještě ten štít a zkusím plusnout helmu. A pak by to mělo být evidentně všecko. Pak bych si mohl ještě zkusit dát nějaké ty zebečka a takhle, ale tak to zatím má část do těch věcí, ale tak to je jako to poslední snad. Ne, dobrý, problém vyřešen. Zase mi to spadlo, tak jsem to stříhal radši rychle a se to. Ježiši chudák, jak jsem mu to vzal. A ne, tak on je rozumný, jo, v pohodě. No i tak, no, nevím, jestli bych mu to tady nechal. Ale tak jako, málo kdy se najde takový rozumný člověk, který nemele hovadiny a jde. Když to řeknu takhle. Smrtko? A smrtko zatím nebudu brát. Si zatím vystačím s tímhle. Stejně smrtka je až od 34, myslím. Nebo nějak tak. Na to já mám ještě času dost. Jsem 21, můžu už použít ten štít, i když vlastně mi je obrana docela na pšouk. Takže... Vyšší status, hele. Ježiši, já jsem chtěl spíš schopnost, no. Od 17 je možnost, že bych mohl mít to kouzlo, že? Na M. Takže snad se nám to podaří, no. A pokud ne, to nevadí. Tak. Už jdou do mě, chlapci, ušetí. Piky. Parádička, paráda. Jo, úplně cajky. Kolik máme? Hele, ebenky, paráda, ty si vezmu. Ebenky se hodí vždycky. Jo. Plus 20, ale nevadí. Ten štít zatím prdím. Počkej, jo, na peníze jsem si chtěl mrknout, jo, dobré. 300 000, 300 něco tisíc, nevím přesně kolik. Dobré. Okolo 16. No, ty úkoly počkají do dalšího videa. Když tak. Nebo do nějakého z videí počkají. Takže stejně mi tam padají jako nějaké blbosti, které vůbec nepotřebuju. Ale na co jsem zase zapomněl, je ta krabice, která se otvírá. Jo, to je vřu za chvíli. Tak. Vezmu si zase tady tyhle ty. Blbůstky. To mi naskočilo rychle. Ale. Zase tady tohle, tak to můžu vylepšit rovnou tady. Jakož to. Na hovno. Je to silné, no. Strašně silné, tyjo. Když v tom není bezvědko. Ty bezvědomí. Je tak strašně těžké. Bezvědomí, paráda. Bezvědomí, ďábel, Yangi. Jo. Když ten ďábel tam, no. To je lepší.
tak se mi to líbí více. Tak to necháme. Tak, to už zahodíme. Tak a jdeme na to. Tak, budíš. Počkej, mám tam ďábla pohyblivost. Jo, ďábel pohyblivost, pak, jak se tomu říká, ďábel pohyblivost, nějaký tělesný útok a bezvětko, jo. To je docela dobré. Jo. Ještě nám vlastně chybí ta helma. Jo. Tak. 21. Ještě kolečko a něco malinko. A budu 22, takže... A mám 617 000, takže hele, rozbitý porcelán. Dobroň. Udělám tu 22 a půjdu. Ježiš, já to seru, to je jedno. Udělám to 22 a půjdu do toho, i když teoreticky. Ne, jsem to chtěl vlastně do toho města jít kvůli tomu, že jsem si chtěl ještě tu helmu dát. Tak. Dobroň. Ale zatím jsem neviděl, že by nám tady padlo nějak zvláštně extra cenná věc tady na těchhle z těch. No, nevadí. Tak, ukaž. Škoda, nevyšlo. Dobroň, já se projít do toho města. Takže teďkom, ukaž to. Co nám padlo? Tohle to můžu zahodit. No a tyhle ty kravinky si můžu nechat. Epické. Dobře se na to dívá, že tam je napis epické, ale... Jako... Jsou tam ty zvířatka. Vitolka, orkové, kritik, no jako jo, jde to. Obstojné, no. No, mohlo by to být lepší, ale tak jako ten základ, ty zibička tam jsou. No a tohle je to... Si myslím, že je z těch všech věcí snad nejlepší. Ze všech věcí nejlepší a přitom to je tež úplně na hovno. Ale tak jako jo. Ta ochrana proti bezvědomí tam je. Šance na odvratit tělesný útok, půjdeš, jo, není to zase tak extra špatné. I když jako je to 21, ale já beru spíše ty bonusy jako takhle. Prostě ty základní bonusy tam jsou. A proč jdu tady k tomuhle? Nevím. Zajdu za tím obchodníkem s zbrojněními a koupím si helmu. No a pak vlastně bychom už mohli jít na ty orky. Nebo no na orky a dropovat tam to ty věci. Tak. Si koupím, když už tak už trošičku víc, ať mám za sobě a tam nemusím furt chodit hore dole. A tak doufám, že to vyjde. Na +9. Super. Škoda. Super. +7, paráčka. +8, škoda. Přes
pergy to dělat nebudu, protože to mi přijde zbytečné vyhazování těch pergamenů. A tak prakticky vyhazování peněz. Sice ten kovař je debil a neumí dělat věci bez toho, aby to posral, ale tak jako občas se mu to i podaří. Občas. A to je zrovna teď, parada. Takže tohle to můžeme, i když na to jsem mohl povyhazovat na zem. 124 yangů, to mi je hodně na nic. Dobré, tady ty 3 můžeme tady hodit do toho. Tam se dává, myslím, nejvíc obnovko, že jo? Do helmy. Takže koupíme raz, 2. Tomu. Základní bonusy jsou vždycky 4, raz, 2, 3, 4, že jo? Jo. Obstojné. No, na prd. Ještě se můžete. Se tam natočí něco hezčího. To je docela hezké, ale tak jako ještě by to možná. Vytrží blesky otrávení. Teďka mi to zase nenatočím, už to vidím. Rychlost toku tohle. Já říkám, ty, já už to vidím, že to nenatočím. Ale jo. Šípy, MB. No, proti blesku, no. Já už to tak nechám. Sice žádná sláva, ale jako budíš, no. Že bych prdnul nějaké věci, nějaké ty bonusy do toho ještě. Nějaké prostě jenom tak ty základ, jestli tam náhodou třeba nepadne nějaké zebečko nebo nějaká hodnota útoku. Zkusit to můžu. Třeba do bod. Tam padá, myslím, kritik. A i. Boje selhali, aha. Takže moje klasické štěstí. No a tak bych to video už asi ukončil. To jsme za tohle video udělali velké hovno, no to je jedno. A ne, dělám srandu. A něco, jo. Něco málo. A v dalším videu, co možná bude v dalším videu. V dalším videu budeme asi navštívit už orky. Uděláme tam nějaké, ještě si pak budeme dolaďovat nějaké ty věci. Budeme se možná snažit dropovat už nějaké to FMS-ko, ale nevím, to podle toho, jestli už budu ta 25, protože FMS-ko budu dropovat o to 25 a už budu mít trošičku lepší ty věci, no. Možná tím bych už něco zabil, ale tak jako no tady tyhle ty šperky ještě jsou také suché, takže tohle je pro tento video všechno. Takže pokud se vám aspoň malinko líbilo, takže můžete zanechat like. Pak pokud chcete vidět nějaké i další moje videa, tak dejte odběr. Točím i různé tutoriály a další takové věci. A pokud chcete se na něco zeptat, nebo nějaký návrh, nebo cokoliv, tak to přidněte do komentáře. Zatím se mějte a čus.